Další ročník akce s názvem Branný závod přinesla divákům v centru Hradce Králové strhující podívanou. K vidění byly skvělé a velmi extrémní výkony závodníků. Družstva závodila v kategorii normál nebo hard. Kategorie normál. My se vůbec neměla jmenovat normál, protože vůbec normál není. Ale je pravda, že jsem ještě ten hard neběžela. Nevím, že to jakoby přesně obnáší, ale vím, že prostě je to odlišnost tam je v tom, že je za prvý delší a za druhý, že tam těch překážek a stanoviště je víc, což si myslím, že pro toho závodníka mnohem potom větší zátěž. Závodníci prokázali ohromnou vytrvalost a také sílu. No, tak nejtěžší vlastně tady ten skok do té vody. Odhodlat se skočit a potom jak se letí, tak není to úplně příjemný pocit. Diváci ocenili také bohatý doprovodní program. K vidění byly nejen praktické ukázky studentů, ale také složek integrovaného záchranného systému České republiky i příslušníků ozbrojených sil.